Pane kuchaři, co připravujete? Míchám. Já mám cibulku, míchám, nebo? Ano, míchám. Je potřeba míchat, bo míchání je důležitý. Když se špatně zamíchá, tak většinou to dopadne na píter. Polívka zelňačka jsem slyšel, ano. Tak to se těšíme. Mugir ses
no fils, no compa. Forte! Or! Forte arm. Peloton, charge and stone. Charge, arm. Ouvre et. Prene toș. Deșire toș. Amorse. Ferme et. L'arm à gauche. Teď budou sypat prach do hlavně. Kartuš on! Kromě koule. Remete, get! Ty pomelí se musí dobře načítit, protože jde hlavně taky o bezpečnost. Bu, re! Remete, get! Forte, arm! Puška je taky kopie, je funkční, viděli jste, že jak jsme stříleli, tak stříleli i oni, akorát, že do hlavně dali kouli. Stříleli se do haliny, že to je funkční. Chante guerre, car j'en ai un joli. Dites-moi donc la belle, où donc est votre mari?